a ukážu vám, že jak se dělá mediální kampaň. Jo? Mediální kampaň pro určitý aktivisty. Úplně až neuvěřitelný, ale tady se to hodí úplně krásně. Červeno nebo rudo, rudo zelená koalice chce, chce změnu v policii. Komunisté, socialisté a zelení chtějí v Berlíně studii policejního rasismu. Je to nutné, studie je totiž dávno pro termínus splatnosti, jak říkají, a je důležitá. Naopak, Mitro v Braniborsku takovou studii odmítá, ale oni říkají, že ono stačí to studium jenom pro Berlín. Policejní unie v Berlíně považuje studiu, studii za potřebnou, nicméně formu, kde by cílem bylo zjistit, jak moci policie násilná k černým, či studii, která by šla pouze po rasismu, policie označuje za krátkozrakou. Za, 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 krátko překvapivě, teda pro mě překvapivě, se k situaci vyjádřil ministr vnitra a tvořitel nových migračních kvot, kterou, kterou jakoby nějakým způsobem předložil v Evropské unii, Horst Zehofer z CDU, který trvá naopak na vyšetřování násilí proti policii. A teď, kdo má pravdu? Mají pravdu zelení, kteří říkají, že policie je rasistická, nebo Mají pravdu ti, kteří tvrdí, že by se mělo studovat více to, jak moc je velké násilí proti policii. Policisté jsou, nebo takhle, já to řeknu jinak: násilí proti policii stoupá. Je to prokazatelný podle statistik e, německého ministerstva je tam ten postupný vzrůst absolutně zřetelný. Máte tam čáru pro sluníčkáře. Tady je migrační krize, tady, prosím pěkně, jo, tady je migrační krizička a odsaď to stoupá. Přičemž se hovoří o tom, že rok 2020 bude rekordní a mezi lety 2017 a 2018 tam byl rozdíl skoro 30%. Neuvěřitelný. Pak tady máme ale další obrázek. První tabulka ukazuje vzdor proti policii a útok na státní moc. Druhá tabulka ukazuje narušení míru podle německých zákonů. Narušením míru se myslí porušení míru, je trestný čin proti veřejnému pořádku nebo veřejnému míru a je spáchán násilnými nepokoji či účastí na nich, dokonce i hrozba násilím, může představovat trestný čin. A máte to tady v poměru na počet asi zaznamenaných lidí té národnosti, tak jak často jsou určité národnosti náchylné k tomu, k jednotlivým trestným činům. Docházím k poměrně překvapivým datům. Zatímco uh, útok na státní moc má docela slušný zastoupení mezi Poláky a ještě se do tabulky vešly Italové. Tak, co se týče ostatních statistik, třeba to narušení míru, což je mimochodem například i ty násilnosti z, asi z před 4-5 týdnů, které byly v několika německých městech, tak tam se počítá do té druhé tabulky, protože to je násilný nepokoje a to je skupinový a není to úplně útok na státní moc, i přesto, že se tam útočilo přímo na polici. Tak tady je to naprosto jasný. I v té první tabulce převažují Syřané, Turkové, Afghánistánci, Nigerici a Iráčani. S tím, že jediný rozdíl je tady, že se občas tady chytnou Srbové. Nicméně mezi Srby je určitý počet muslimů. Takže bych tady asi nějakým způsobem hledal spojitost. A na, pátém, na čtvrtém místě se podle národnosti umístili Rusové. To jsou taky takový divoši, takže tam se ani jako nedivím. Nicméně, Syřani a Turci mají naprosto dominantní postavení v pořádání hromadných nepokojů proti veřejnému pořádku. A tím pádem se nejčastěji dopouštějí narušení míru podle německých zákonů a hromadně útočí na policii. Takže fakta jsou jasný. Policie čelí násilnostem. Protože neexistuje žádná tabulka, která by prokazovala, že by policie někoho diskriminovala. Uh, studie, studie na to není, protože to nikdo neměl zapotřebí. To je jednoduše. Nicméně, je tady další článek a to je jako úplně absurdní. Ano, ten nadpis, čete správně, sociální pracovníci místo policie. Tak co chtějí zelení uh, zelení navrhnout? Jo? Podle Junge Greene, což je Zelená mládež, to mi připomíná, víte co? To mi připomíná Hitlerovou mládež, tak chtějí absolutně reorganizovat policejní zřady. A hlavně, jak? Policisté jsou podle nich pachatele v uniformě, rasisté a taky vrazi. Poukazují například na případ podezřelého, které, na kterého zavolal policie jeho spolubydlící, kterého podezřelý ohrožoval nožem. Policie podezřelého zastřelila. Vyšetřování bylo zastaveno a nebylo sledáno nic špatného na zákroku policajtu. Útralovice však případ šířila jako vraždu a prý, přestože byl podezřelý ve stavu duševní nouze, policie nezavolala na pomoc psychologa. Jasně, dobrý, tak my počkáme, až že ten frajer ubodá, uřízne mu hlavu a pak budeme řešit nějaký kosory jako, to je úplně cestný, že jo. Ale to by nebyli německé levičáci, aby nepřekapovali dál. Z toho to levičoví aktivisté, nebo spíše extremisté, vyvozují, že by policie neměla mít žádné zbraně, ba, ba dokonce ani pepřový sprej. Kým by totiž policie měla přispět k deeskalaci násilí? Což já nevím, jestli policie nějakým způsobem střílá do těch demonstrantů třeba při těch nepokojích zpřed zhruba jednoho měsíce, kdy se na policii útočilo v několikanásobné přesile zápalnými láhvemi, noži, kameny, no no nevím, jako jak si to levičáci představují. Možná právě to chtějí, aby někdo ty policajty začal hromadně vraždit, že jo. Dále by totiž měl být zaveden berlínský vzor antidiskriminačních pravidel a tady se prosím vás zastavím, protože to je naprosto neskutečný. To, ten německý vzor, když vám přečtu ty pravidla pro německou policii, tak já vejít na místě policajta, okamžitě dávám výpověď, končím totálka prostě, jo. Protože podle nových pravidel, policie nesmí častěji kontrolovat členy etnických menšin než původní Němce. Za druhé, jakýkoliv člen menšiny si může stěžovat na diskriminaci. Za třetí, policista musí prokázat, že není rasista, neboli prezumpce viny. Berlínský vzor kritizovalo celostátní ministerstvo vnitra. Ostatní oddělení policie hrozí, že v případě potřeby nebudou své muže posílat do Berlína, aby nečelili nebezpečí stížností, žalob a prokazování jejich neviny v oblasti rasismu a diskriminace. Celkově chce zelená mládež eliminovat policii a nahradit sociálními pracovníky. Když to funguje při prevenci domácího názlí a při integraci uprchlíků, tak proč by to nefungovalo, když to řeknu, při vyšetřování teroristických útoku či vraždy, že jo? <laughs> prostě neskutečný. Vedení německých zelených se přiznalo, že je v kontaktu se zelenou mládeží, která je plně nezávislá a má mnoho zajímavých návrhů a vlastní mysl. Já nevím, jestli tu mysl čerpá z LSD a nebo z kapitál. kapital. jako. S tím, že ten článek o nahrazení policajtů sociálními pracovníky je starý čtyři dny. To je velice důležitý údaj. Čtyři dny starý. Proč o tom mluvím? Proč mluvím o tom, že je ten případ starý čtyři dny? No, protože 17.8., tři dny po vydání tohoto návrhu vyšel na Twitter příspěvek. 15 vteřinový video na Twitteru, který ukazuje údajně brutální klečení policajta na krku podezřelého v Německu. Tenhle ten podezřelý měl být agresivní, mělo to být po nějaký bitce. To video celkově trvá 22 vteřin asi. Po, pachatel nebo podezřelý leží na boku, je spoután a policista má drkivou většinu váhy na rukou a pro znehybnění má koleno na této ty straně jeho krku. Když si zkusíte takhle stisnout krk a zkusit toto vší silou, v životě se neudusíte. Dušení je tady, ty vole. Já nechápu, jak jichnou, je tak dementní, že to pokládá za nějaký násilí. Bohužel, jak jsem poukázal ve svým komentáři za pochodu, Jestli jste ten komentář viděli, jestli ne, tak tam jsem poukázal na to, že co ze svých zkušeností vím, Twitter je změť levicové mládeže a intelektuálů levicového a multikulturního zaměřování. A hlavně komentáře tamních superodborníků, ty stojí opravdu za všechno. Tenhle ten měl 50 lajků. Už od George Floyda musí být přece každému jasný, že to může skončit fatálně. Obzvláště policajtům to musí být jasný. V této souvislosti je třeba předpokládat, že policie souhlasila se smrtí tohoto muže. Takový násilní zločinci nemají mít na policii žádné místo. Jasně, ty vole. Takže my budeme policajtům bránit k tomu, aby se dokázala bránit zločincům, jo. Mimochodem, já tady znovu upozorním na video pana Pavla Černýho z ligy Libe. Mimochodem, mám s ním rozhovor ve videích ve, videí, ve službě dokumenty, kde mu tady prostě Borec uh, klečí na krku, já vám to ukážu, zkusíme to naopak. Tak, a tam se dozvíte, jak to je. Pavel Černý totiž není jenom nějaký člen ligy Libé. On jezdí po světě a trénuje profesionální policajty všude po světě. Není no nějaký dáme e, chytrák z Twitteru. Tak si poslechněte názor pana Černýho a jeho kolegy. To byla, můžeme. Takže můžu dýchat, je to nepříjemný. Ano. Ale neustále dýchám, neustále mohu tady existovat. Tady víte, že celou váhu má na něm a neudusí ho. Dobrá, můžeme, to Tady jsou jeho... Tady jsou jeho fotky všude ze světa, kde trénuje, jak znehybnit pachatele, který je agresivní, který je těžší než ten policajt, vzrostlejší dělá odpor a neexistuje účinnější způsob, než to takhle zakleknout. Pytvy jasně prokazují, že George Floyd prostě měl v sobě koronavirus, měl v sobě drogy, ty to už fakt je jak mluvit s idiotama tohleto. A uh, hlavně se tady odkazují na zákaz ve Francii. Sáz ve Francii chtěli na začátku června zakázat zaklekávání podezřelých, ale začali se ozývat. Policejní odborníci, odborníci na bezpečnost, začali se ozývat policajky samotný a zákaz byl zrušen. Žádný zákaz klečení na hlavě nebude ve Francii. Normálně se bude klečet dál, přičemž policajky mají být poučení jenom o tom, aby to používali se vší rozvážností, o čem jsou poučování od teďka už, už do dobu. Jako, promiň, ale tohle to už je opravdu totální demence Twitterových prostě superodborníků, super která je absolutně zaslepená k jakémukoliv jinému názoru. Uh, a hlavně je to důkaz toho, že se tady tvoří mediální kampaň. Šílený nátlak aktivistů totiž způsobil na Twitteru, že policie z jiného oddělení, německé policie, začne ten případ řešit, jestli náhodou nebyl nějakým způsobem nepřiměřený. Takže vyvolání paniky, že se automaticky jedná o nebezpečný zákrok, tím pádem šíření fake news. Lež vyvolává nenávist proti německé policii, povede k většímu společenskému tlaku na změnu, změnu na jednu zázračně vytáhne zelená mládež a postaví se za ní němečký zelení. A jak to dopadne, je ve hvězdách, ale tento případ krásně ukazuje, jak funguje kauza na objednávku s cílem zavést ultralbicovou šílenost. Viděli jsme to v USA, vidíme to teď v Německu a mě to je naprosto crazy, že někdo prostě je schopný tohleto furt vytahovat. Šílenost.